15. ročník memoriálu Františka Venclovského, organizovaného tělovýchovnou jednotou Spartak Přerov, se uskutečnil v sobotu 6. listopadu 2010 v Přerovské laguně. Tělovýchovná jednota Spartak, která je hlavním pořadatelem, je vlastně jedna z největších tělovýchovných jednot v Přerově a možná i v Přerovském okrese. A dálkový oddíl plavců je jeden z jejich oddílů, asi 15-16 oddílů, které mají. Chtěl bych tímto poděkovat samozřejmě její předsedkyni Kamile Svobodové, která zaštíkuje a šefuje organizačního výboru a organizuje vlastně po té celkové stránce tento závod. Byly závody na Bečvě, byly závody v minulosti i tady. Od toho roku 95, co to pořádáme ponovu, tak byly závody na venkovním bazénu, krytého bazénu. A teď je to asi 3 nebo 4 roky, co jsme se přemístili tady do toho krásného přírodního místa na lagunu. Ono je to technicky to náročnější tady, než na tom bazéně, ale je to... To dálkové a zimní plavání je přece jenom taková přírodní záležitost, takže v té přírodě je to takový hezčí a hodně lidí nechtělo jezdit právě protože je to ten bazén, že tam musí udělat obrátky a mají radši to koupání v té přírodě. Myslím si, že když se člověk podívá okolo, tak organizace nikde nevázne. Plavci se pravidelně a intenzivně registrují na jednotlivé délky trati, protože se plave délka 100 metrů, 250, 500, 750 a myslím, že i kilometr. Mezi téměř 100 registrovaných účastníků byl zastoupen nemalý počet plavců a plavkyň nejmladší generace příznivců zimního plavání. V Přerově tady nejsem poprvé. Jednou jsem tady byla jako faninka našim rodičům, ale letos tady poprvé plavu. Zase se vracím k rodině, protože je to kolektivní sport, i když plavem si každý sám, ale jako rodina máme v plánu, nebo pořád o tom sníme, že bychom přeplavali kanál La Manche jako rodinná štafeta. Taťka, mamka, protože mám 4 sestry, tak všechny 4 bychom do toho šli a to si myslím, že by mohla být bomba. Z nás si dělají stranu, že my jsme se narodili rovnou do vody, protože plavání nás velice baví. Tatínek, mamka mě k tomu vlastně dovedli, plavala jsem od malinka, plavu si rekreačně a hlavně to zimní plavání má v sobě takový větší adrenalin, jakože ta studená voda a ten pocit potom je úplně úžasný, jako to si každý musí zkusit. Někteří plavci, co plavou zimní, plavou i dálkový. A tak mě tak jako trochu jako ze začátku, jestli bych to nešla zkusit. A pak mě to začalo jako hodně bavit, je to prostě úplně senzační, je to úplně jiný pocit, to si prostě člověk normálně nezažije, takovýhle věci. Dálkovýho plavání nebo bazenovýho nemáte potom takovou radost, že jste to zvládla? No hlavně potom, když se vyleze prostě ze studené vody, tak jste prostě takový úplně veselý, vytlemený, vysmátý. Je to prostě úplně uvolní endorfíny. Zatímco když doplavujete v dálkovém, tak jste spíš hodně utáhaný. A říkáte si, už nikdy to nechci plavat znova. No po 10 kilometrech většinou, jo. Je to tady krásný, mám ráda zimní plavání, strašně moc. Já jsem vlastně jela bazénový, ale to mi nešlo a tak jsem se dala na dálku a nějak mě chytla punková a už jsem pokračovala. A v zimě tady je dobrý kolektiv lidí, je to super, prostě adrenalin. Na závodech českého poháru v zimním plavání pravidelně vídáme také otužilce z Polska. W Polsce niestety nie mamy takich zawodów, nie odbywa się taki puchar całoroczny. No i jest tu taki, tak nam się wydaje, że to jest taki ewenement, nie wiem, tutaj na skalę europejską, że właśnie Czesi pływają sobie w Czechach taki puchar przez cały rok. Także właśnie znaleźliśmy taką stronę i pociągła nas jakaś taka ciekawość i poznanie jakichś takich właśnie z innych sportów. Dla mnie to jest i tak trochę rodzaj szaleństwa, więc no mi się generalnie podoba, jest jakaś duża adrenalina. Organizacja zawsze mi się podoba, bardzo mi się podoba to, że się znamy tutaj z tymi ludźmi, że nas rozpoznają już, jesteśmy bardzo miło przyjmowani, także jest fajnie. Počasí je hezké,
Ale teplota vody mě teda velmi zklamala, kdy ještě včera jsme mysleli, že ta voda půjde pod 8 a ráno, protože bylo krásně celý týden, ráno jsme přišli, měřili jsme vodu a voda najednou 10 stupňů. Takže to bylo něco, co mě velmi překvapilo a co se mě teda vůbec nelíbilo. Jo, dobře. Krásně. No ten konec jsem trošku zvrala, no, protože jsem tam byla špatně na špatnou stranu. Takže trošku líto, že jsem to něco, ale nevadí, to příště zlepším. Jo, na rozdíl třeba, co jsem byla teďka na minulých závodech, tak se mi plavalo líp. A bylo to asi taky příjemnější pro mě. Plavalo se úplně ten začátek byl takový kritický. Špatně se mi z začátku dechalo, ale pak už v pohodě. Bylo to úplně senzační. No, ze začátku šok a pak jako pohoda. To proti těm 5 stupňům v Jihlavě minulý týden, to byla senzace teda, no. Nejmladší faninkou zimního plavání byla bez pochyby teprve 8měsíční Angelika Prokopová. Já jsem odplavala 7 měsíců, když byla v bříšku. A pomalinku ji vlažnou vodou po koupání otužujeme, takže určitě bude se... Bude to na ní teda, ale myslím, že k tomu bude mít hodně blízko, protože už budeme muset brzdit. Závod je každým rokem věnován uctění památky legendy zimního plavání Františka Venclovského. Vzniklo to tak nějak automaticky, protože František Venclovský je jedna z předních postav zimního nebo vůbec plavání České republiky, takže byl to přerovák, tak bylo to jakousi povinností a i jsme to takhle chtěli, aby po tom, co bohužel zemřel, tak aby jsme nazvali tuto závod jeho memoriálem. Paní Venclovská vždycky s Františkem jezdila i s dcerami, když plavali. Manžel? No tak ten by tady byl, určitě. Jsem ráda, no, že ho trošičku jako berou. Manžel by byl určitě šťastný. Ona nějak vodu jako nemá ráda, ale je to samozřejmost, že když máme memoriály jeho manžela, tak aby tady byla. Jezdí tady každý rok. Samozřejmě zveme ju, aby tady byla, aby některé plavce zná, takže tady s nima popovídá a jsme rádi, že ju tady máme.